Ahoj, dobrý den. Vítá vás u nového videomagazínu To je to město, kde si společně představíme kladenský florbalový klub Kanonýři Kladno. Zjistíme, co je u kanonýru nového a co se do budoucna chystá. Mé jméno je Alexander Sedláček a pořadem vás budu provázet. Tak pojďme rovnou na to. Kanonýři jsou se svou návštěvností v TOP 5 v rámci celého českého florbalu, a to včetně superligových týmů. V letošním roce dokonce zaznamenali klubový rekord v počtu diváků, konkrétně 931. Taková statistika nás samozřejmě těší. Není to dílem náhody, ale je to potvrzení toho, že náš klub jde správným směrem. Základem jsou určitě sportovní výsledky A týmu, který je takovou vlajkovou lodí našich mužstev. Těžíme z přítomnosti jednoho z předních českých florbalových trenérů, pana Jana Pazdery, a dobré kombinaci týmu, který se skládá jak z vlastních odskovanců, tak i z borců získaných na českém i zahraničním hráčském trhu. Kromě sportovního výsledku, který je základem, jde i o kvalitní propagační, komunikační a marketingovou práci. Hala BIOS je v těsném sousedství hokejového stadionu. To je takové známé ikonické místo Kladna a my jsme chtěli, aby i na té naší hale bylo vidět, že tam je doma florbal. Tomu slouží ten branding, aby každý, kdo tam přijde, podívá se, aby si řekl ano, to je florbalová hala. Oslovili jsme jednotlivé kladenské školy a pozvali je k účasti. Byla plná kladenská sportovní hala. Samozřejmě těžili jsme už ze spolupráce s některými školami v rámci projektu Školní florbalová liga, ale nejenom, ten záběr byl širší napříč školami v Kladně a v blízkém okolí. Chceme zvýšit i propagační práci v rámci jednotlivých zápasů. Každý zápas bude mít svůj specifický příběh, doprovodný program. Kanonýři se činí nejen navenek. Sportovní ředitel Jan Pazdera zřídil v letošním roce novou klubovou pozici stálého trenéra na plný úvazek. Jsme chtěli vlastně zvýšit to úroveň standardu péče o naše hráče, protože trenér, který pracuje na plný úvazek, tak se té profesi může věnovat mnohem víc. Ona už tak je hodně náročná. Kromě 60 dětí, které teď evidujeme, tak ještě budeme rozšiřovat i ty jednotlivé ročníky. A to byl hlavní motiv, proč jsme se rozhodli zřídit pozici trenéra, respektive šéf trenéra přípravek. Přišla nabídka od Honzy Pazdery, který mě oslovil se zájmem, abych trénoval starší žákyně v klubu. Holky vedu, holky se zlepšují individuálně, chodí jich plno. Myslím si, že to baví, posouvají se dál. A vlastně přišla další nabídka, abych tady se stal šéf-trenérem mládeže, neboli přípravky naší, a budu mít na dohled vlastně koordinaci našich trenérů. Kromě toho ještě bude pomáhat s jednotlivýma projektama, jako třeba projekt Děti na startu, kde právě spolupracujeme v tomhletom projektu s předškolníma dětma, aby jsme zapojovali do sportu. Je to těžký skloubit život hráče i trenéra? Tak kluci se snažili mi víc říct co nejvíc, aby mi to nějak navazovalo, a vlastně dopoledne mám takový volnější, pak to začne tréninky, přípravky, ty začínají odpoledne a navazuje mi to na můj trénink nebo na večerní trénink holek, takže dá se to určitě skloubit v pohodě. Fyzický trénink je samozřejmě důležitým předpokladem úspěchu, ale co mentální část přípravy? I na to sportovní ředitel Jan Pazdera myslel a proto navázal spolupráci s mentálním koučem Davidem Vavruškou, který má pomoci zlepšit výkony nejen A týmů kladenských kanonýrů. Já jsem založil společně se svým kamarádem, s Petrem Vališem, společnost SMT Academy. Ta se věnuje mentálnímu tréninku a mentálnímu koučování a vůbec mentálnímu rozvoji sportovců. To společnost, která združuje vlastně kouče, kteří pochází z profesionálního prostředí sportu, to znamená, že v tom sportu byli a jsou tím pádem i pro ty klienty autentický, a jsme otevření ke spolupráci se sportovci, s jejich rodiči, i s trenéry a i s manažery. Totální realitu, jdete do krámu a nejste tam vědomě. A pokud nejste vědomě na hřišti, tak děláte chyby. Kanonýři Kladno jsou velmi progresivní, musím říct, protože takových klubů si myslím jako moc není.
tak kanoníři nás oslovili Honza Pazdara, abychom začali spolupráci na mentální přípravě a na mentálním tréninku. Tohle to neudělají ty děti sami, tohle to, co tady teď někdo dělá. Budoucnost jsou samozřejmě jedna věc, jsou semináře, ale žádný seminář vás prostě v té mentální stránce neposune, takže vlastně bude následovat budou i konkrétní jako moje vstupy nebo naše vstupy do klubu. Trenéři budou moc s náma konzultovat nějaké věci ohledně komunikace s hráči. Plus na základě tyhle spolupráce vlastně si můžou najmout jedno z našich koučů třeba na soukromou hodinu nebo na osobní koučování. Konkrétně by měl pan Vavruška začít s mentálním coachingem a týmu? Máme v plánu první sezení vlastně tento týden shodou okolností a chceme se pravidelně potkávat, až vlastně to vyvrcholí přípravu na playoff, kdy před playoff plánujeme malý přípravný soustřední, kde kromě nějaký taktiky a ladění technické formy budeme řešit právě i to mentální nastavení. 30. listopadu ve 14. kole nastoupí kanoníři na domácím hřišti proti TJ Slovan Havířov. Přijďte podpořit kanoníry a zažít atmosféru haly BIOS v novém kabátě. Děkujeme, že sledujete náš magazín. Nezapomeňte sledovat i naše sociální sítě a těšíme se na vás u další epizody, která vyjde těsně před Vánoci. Tak ahoj! Oh, yeah, oh, yes.